Říká se, že není důležité vědět, ale umět informaci najít. Ale kde vlastně hledáme? Nejčastěji využijeme Google, Seznam, Bing a podobné nástroje, pokud hledáme něco normálního. Ale existuje spousta špeků, u kterých právě v těchto vyhledávačích úplně nepochodíte, anebo je to hrozně složité. V tom případě se vám hodí znát pár důležitých tipů. Pokud vám nějaká písnička hraje stále v hlavě a nemůžete se jí zbavit a nemáte tušení, jak se jmenuje, určitě se vám bude hodit SoundHound. Jde o vyhledávač, kterému přebroukáte kousek písničky a on vám naservíruje soubor textů, respektive názvů písní, které by této melodii mohly odpovídat. Pokud zpíváte jenom o trochu lépe než já, určitě vám to bude krásně fungovat. Pokud naopak bydlíte třeba na ulici, kde je opuštěný dům a vy přemýšlíte, co by se s ním asi dalo dělat, je katastr nemovitostí, respektive vyhledávač, který je nad ním postavený. Ten vám umožňuje získat informace o majiteli libovolné nemovitosti a potom se s ním případně nějakým způsobem kontaktovat. To znamená, že pokud dům patří třeba městu, což je v Brně typická situace, tak můžete psát na radnici a ptát se, halo, co s tím uděláte? Stejně tak můžete ale velmi snadno zjistit, jestli v bytě naproti vám bydlí sousedé v pronájmu jako vy, anebo jim byt patří. Pokud připravujete nějakou práci, která se bude opírat o data, která popisují Českou republiku, určitě se vám zhodí web Českého statistického úřadu. Najdete na něm informace o tom, kolik českých domácností má internet, kolik českých domácností má počítač, nebo i jak dlouho budete v průměru asi čekat na to, než se dostanete do domova důchodců. Další zajímavou informací, kterou tam můžete nalézt, tak je informace o tom, kolik obyvatel přesně má Česká republika. Já si vzpomínám, že když jsem chodil na základní školu, tak jsme se učili, že to je asi 10,3 milionů obyvatel. Toto číslo ale už není vůbec přesné. Jaká je správná odpověď? Hledejte a jistě naleznete.